Uvidíme, ako dlho bude Tine trvať, kým zistí, čo je v kuchyni inak. Jo, tak ono ti to dojde. Ono ti to dojde za chvíľu. Ale ako nespechej, nespechej, dej si na čas. Tine, úplne v klidu. Koukej sa na mne, koukej sa na mne. Teďka sa podívej malinko doprava. Ešte, tady. Ešte. Tady sa vieš. Tak počkej, hele, stuj, koukej sa na mne. Teďka sa podívej. Teď sa podívej. A prohlížej. Já jsem si myslela, že to je Denisa. Vůbec jsem nečekala, že první šok po ránu bude bombshell. To jako absolutně mi to nešlo do hlavy, asi proto jsem vůbec ani jako nevnímala nic okolo sebe.